V kultuře tu pro vás máme 33. ročník divadelní přehlídky Kopřiva. Prvomájové odpoledne výstavu Past na rovníku v muzeu Tatra. Ta připomíná sté narozeniny Miroslava Zikmunda. A nebudou chybět tipy pro váš volný čas. Každoročně v polovině dubna si v Kopřivnici dávají dostaveníčko všichni příznivci a vyznavači divadla ve všech jeho rozmanitých podobách. Letošní Kopřiva měla podtitul Cesty od nesvobody ke svobodě a zpět. Pátek 26. a v sobotu 27. dubna patřila Kopřivnice Kopřivě, přehlídce netradičních divadel. Její originalitu a nápaditost mají rádi diváci i profesionální divadelníci. Letos se prodalo přes 1000 vstupenek. Předehrou Kopřivě bylo setkání u kulatého stolu. Pak již dostali prostor divadelní spolky, soubory i solitéři. Pořadatelé v programu mysleli na všecky. Nabídce byla divadla všech žánrů, figurální projekty, taneční a herecké kreace a nechyběl doprovodný program a představení pro děti. Letos bylo v nabídce 9 divadelních představení, kde kromě češtiny zněla i slovenština, polština a ruština. Hlavní stan měla Kopřiva v katolickém domě v Kopřivnici. Náročné téma přinesla Oběť v podání polského herce Mateusze Nowaka, monodrama postavené na příběhu člena zemské armády uvězněného v období stalinských procesů. Další cizojazyčné představení přivezla ukrajinská herečka Elena Dudich. Představila se s hrou Margarita a Abulfas, variací na téma Romea a Julie. Představení bylo v ruštině a ti, kteří nerozuměli, se mohli spolehnout na titulky. Pak již diváky bavili například tři herci z divadla Bolka Polívky. Improvizovali svobodně a bez příprav o svobodě, o tom, jak se svobodu získat a udržet, i o její ztrátě. To vše na přání a zadání diváků. Pouze na jedinou hru návštěvníci zamířili do kulturního domu. Hadivadlo nastudovalo sarkastickou komedii Arnošta Goldflama, Doma u Hitlerů. Zobrazuje největšího zločince planety. Evu Braunovou si střihla kopřivnická rodačka Táňa Malíková. Téma svobody velmi silně zaznělo v představení Anna Franková, se kterým po loňském úspěchu s Pinokiem ze Slovenska přijelo nové divadlo z Nitry. Oslovilo jak diváky, tak porotu a získalo všechny tři ceny. Další cenu za spolupráci získala Anna Stránská z Hadivadla. Slunečné prvomájové odpoledne vylákalo stovky lidí na procházku. Jedním lákadlem bylo tradiční balábilé v parku doktora Beneše. Pro malé návštěvníky tu bylo připraveno několik aktivit v režii kulturního domu. Na pódiu se představili tanečníci a hudebníci. Program zahájil koncert městského dechového orchestru, následovala taneční vystoupení a pohádka pro děti. Ty se také mohly bavit v navukovacím hradu, jezdit na ponících či si hrát v dílničce. Poslední část prvomájového balábilé, stejně jako v loni, patřila koncertu kapely Alfa Orchestra, hrající repertoár složený z populárních hitů 70. až 90. let. Další desítky lidí si pro procházku vybrali Bublaranč, kde bylo připraveno také hraní pro děti, projížďka na koních a hudební program. O ten se starala domácí kapela Meteor, která letos slaví 50. výročí založení. V roce 1969 v Mniší při slavnostním otevření samoobsluhy spolu hráli poprvé a už to tak zůstalo. Původních 9 členů se zredukovalo na 4. Repertoár stále rozšiřují. Nezbývá než gratulovat k významnému jubileu. Poslední dubnový den se v Technickém muzeu Tatra konala vernisáž výstavy Past na rovníku, věnovaná cestovateli a spisovateli Miroslavu Zikmundovi, který 14. února oslavil sté výročí svého narození. Jak ukázali předešlé výstavy Hanzelky a Zikmunda, projekty Tajemná Indonésie, Tamtami času a rekordní prodej knihy Past na rovníku, budí i dnes dílo pánů Hanzelky a Zikmunda obrovský zájem, obdiv a respekt. Vernisáž si nenechala ujít řada známých osobností. Pana Zikmunda jsem poznal osobně, měl jsem možnost si s ním povídat a pokora před tím, co všechno udělal, co dokázal, pokora před jeho vitalitou i v těch 100 letech, to znamená, to je to, co mě sem přivedlo. Tak Hanzelka Zikmund, to je pojem, který znám, myslím, každý v České republice a mít takovou výstavu krásnou v Kopřivnici je škoda nevidět. S panem Hanzelkou a i s panem Zikmundem jsem to dost prožil i s jejich autama a z renovací, takže jsem rád, že se ta vzpomínka tady na ně podařila udělat. Když vidíte, co Hanzelka se Zikmundem prožívali v roce 1947, to byla ta jejich první cesta do Afriky, my jsme jeli o 47 let později v roce 1994 s tou expedicí Živá Afrika a najednou byla ve spoustě věcech ta Afrika na první pohled stejná, ale pod tím
pod tím povrchem byla úplně jiná. No, tak to je prostě asi to nejkrásnější z toho cestování, co mě teda tady přivedlo, a vždycky se dívám rád na ty černobílé fotky. Osu výstavního projektu tvoří poslední cestopis druhé cesty Jiřího Hanzelky a Miroslava Zikmunda Past na rovníku, kterou vydal Ruda Švaříček v edici Livingstone. Ten se ujal zahájení výstavy, vysvětlil původ exponátů a připomenul zajímavosti z cesty, kterou Hanzelka se Zikmundem podnikli od 2. dubna 1959 do 11. listopadu 1964 dvěma upravenými Tatrami 805. Hanzelka Zikmund nevozili předměty. To, co vlastně tenkrát vlastně absolvovali, co vezli, to bylo velice skromné v těch Tatrovkách, nemohli tenkrát vést věci, nemohli mít nějaký velký sběry. Miroslav Zikmund ve svém Vile na Nivách, zase Karel Oprajec a další, kdo jsem dostali, vlastně ví, vlastně ten počet předmětů, který není velký. Takže to je vlastně omezené, proto jsme tady doplnili vlastně ty předměty z těch cest, aby byla tady trošku ta cesta kolem světa více prezentována. Návštěvníky čeká expozice téměř 200 působivých fotografií, map, dokumentů a originálních výstavních instalací a stovek autentických, často dosud nevystavených sbírkových předmětů. Ruda Švaříček dokázal v průběhu ledna shromáždit nebývalou sbírku exponátů pocházejících z jeho cest po celém světě. To zde pak můžete vlastně třeba obdivovat, tam je ten obrovský totem, který se nazývá Biš. Nahoře je falický symbol, který se nazývá Čemen. Představte si, že takhle obrovské sochy, oni vysokávají vlastně na Nové Gvine jenom proto, aby pak tu sochu odnesli na ságoviště, což je vlastně džungle, aby ta palma ságová více plodila. Jak máme každý vlastně ve své lokalitě, my máme třeba v Čechách brambory, jinde mají rýži, jinde mají třeba kasavu, maniok, taro nebo fufu hmotu, tam žijí všichni vlastně z toho plnidla, což je ságová palma. Takže i takový exponáty oni tam odnesou a pak to tam nechají zhnít jenom proto, aby to více plodilo. Jsou tady třeba obří masky z Timoru, jsou tady vlastně ty rituální velké skulptury, jsou tady nože z ptáka kasoára, což je největší tvor na Nové Gvineji. Takový bájný mystický pták, který dokáže zabít i pařátem, je větší než tam všechny savci. Výstava potrvá do konce roku 2019.